stala na chodbě. Já jsem Draky, pro ty, se kterýma se neznáme, budu moderovat tuhle talk show. Svoje otázky můžete posílat přes naši vážnou aplikaci, určitě už všichni víte, jak to funguje. Tam můžete taky hlasovat pro otázky ostatních a můžete prosím vás česky, anglicky, mikrofon, můžete česky, nějak se s tím poradíme. Jinak ten mikrofon bude používat hlavně v druhý půlce, ale nebojte se k němu blíz, stojí to docela za to. Akorát vás prosím, limit jedna otázka na člověka. Jedině, kdyby vám Nik odpověděl nějakou úplnou blbinu, tak se můžete trošku doptat, ale to se určitě nestane, on vždycky odpovídá naprosto seriózně. A tím je poslední symbol zadán. A se na to můžeme vrhnout. Please. Give your warmest welcome to your favorite teacher of intergalactic diplomacy and applied engineering, Mr. Richard.